Ha. Takže zdravíme vás u dalšího videa. Tentokrát je to pár 2. A jak jste si mohli všimnout, tak jsme si dělali jenom intro. A nevím, co dělá, ale asi tlačí vole do ducha. Shinda Tensei. Co to kurva bylo? Já úplně nejvíc z ty sprinty, na to. Jo, jsme tady zase s Kuminem. Dar. Jakože tady budem furt s Kuminem. Počkej, ukážeme vám ještě Naruto, než se vrátíme do mise. Je to trochu zalagované. Jakože já to nechápu. Shinda Tensei. Držubu. Prostě já nevím, co jsme tu stáli za peč, ale to je úplně za moc zuchu. Jo, že. Jinak jednu misi budu vlastně točit jako... Jo, budem se střídat. No. Jo, máme to v češtině. Jsme si stáli češtinu. No píči, co je, no to přeskočím. Ano. Píči, to je... Shinda Tensei. Píči, zdělám! Si musím podívat do nastavení, vole. Píčo, co je, vole? Ty píčo, kde to je, vole? No tak jako... Not bad, no, vole. Ještě tady budem hrát s takým pičusem, jak vole, tady, vole. Jak kdyby měl hovno v gatích, piču, že? Já sorry za ty prostě slova, ale prostě to nejde. To přeskočte a tady Jo, už to přeskočíme. Typy! Holy To je fáro, vole. To je To si děláš fáro. Si srandu. děláš prdel, vole. Jak do vrchu to otvírá. Píšeš na to, že to couvá. Má to nitro. Že ty rádiu ten máme, vole. Čo, to jsou dobrý auta, vole. Hej, přijeli jsme kurvu, vole. Jo, když tak jsme si dali jakože tak z prdele Čína zbraní. To co je kurva, voli? Hej, ne, já musím stáhnout normální verzi, protože to se tak nejde hrát. Ale jo, právě že jo, to bude nejvíc. Ne, po nás jsou policajti. Zmrdí, voli. Nebo jí odstřelil. Hoši, už mě ještě dojeli. Jakože ty zbraně, co jdou vlastně ve městě najít, tak jsme si nenačítovali, jenom ty, co vlastně nejdou najít. Shinda Tensei. Ty pičo! Ty vole, co to bylo? Hejhle, co to? Co je, vole? To bylo dost nepovedený. Co je? Nějací Ironmani, nebo já nevím. No piči. Hej vole, nezmáčil jsi tam něco. Já nevím, vole, počkejte mi. Takže jsme zpátky. Po strašně moc dlouhým střihu. Vtahoval jsem nějak, teďka je to nějak 5. GTAčko. No. Tam to se prostě nechtělo spustit, nebo prostě jste šli k holičovi, vyšli jste a prostě to ukázalo černou obrazovku. To vám A- ještě ukážeme vlastně to video, jak vlastně Jo, to udělá. jo, to je úplně lol. Prostě teďka, jestli to video možná bude krátký, tak máte důvod. Je důvod ten, že prostě to nešlo sehnat jiný GTAčko, asi s tou sérií skončíme. Možná se pokusíme stanout nový. Že jdem zkusit tu misu. Je to ve slovenštině. Ale Máme- zkusíme to, no už je Máme to tady normální. kuš normální, než jsou tady Ok. žádný peče. A i když ten peč byl dobrý, akorát že sám tuto, vole, to... tady vole rozbila vole, vole auta, tak víš co. A to bylo nejvíc, no. To jo, no. To bylo i celkem jo, ale jakože nebylo to dobrý ani to... Jo, na to... Jakože na natáčení to nebylo dobré. To ne. Je ale i trochu pomalej, víš co, my to máme za 5 minut, jako. No teďka prostě boha vole, aby se to nevyplo. Máme jenom 300 pade, ale... Sandra, co? Ty jedno. No, teda ne.
Už mám 250 000, jakože něco to jakože nechce to. No. Big up pokrok, zatím jsme trošičku před... Je tu úplně HDčková hra, vole. Já vím, že máme hnusný vole přehrávač, tady to dáš to 480, ale nemáme moc peněz, protože... A na novej, úplně hustý uchů. Jako kompl na novej. Ne, na nový přehrávač, jakože klidně, že až. Pruhy. Kafe. Jo, tu chci. Hajzly. Tak. Jdem do hajzlu. A teďka prosím, ať se to nevípe než v hajzlu. To už je... Hej, neříkali jsme. To piči! Ne.